Dámy a pánové, vážení přátelé, vítejte, máme tady další pokračování z našeho Let's Play, konkrétně díl s číslem 5. My máme za sebou 4 úkoly z Karpat a za sebou tutoriál v Colorédu a už pomalu odkryváme taje. A začíná to být trošku dramatický, ale dneska jsem si řekl, že už je na čase to trošku oživit, přece jenom 5. díl a zkusit si nějaký ten hard režim a hard level. My máme tady za sebou skoro ten Apex Europe hotový, tam nás čeká už jenom zásobování, ale to se nám odemkne až nestratíme hlavu, což je až někde v té úžasné přírodě. Máme tady přírodní rovnováhu, obtížnost normální a tak dále a tak dále. A teď by aktuálně jsme si měli odemknout nebo měli dát přírodní rovnováhu, protože rezervace se skládá z několika různých biomů, které jsou přirozeně v rovnováze. Prostřední močál se však začal rozšiřovat do oblasti mimo své přirozené hranice. Může to mít několik možných příčin, takže ten močál musíme nějakou dobu sledovat, abychom odhalili ten hlavní problém. Tak, pojedeme teda do tohohle z toho. Budeme potřeba hydrologa a systém vodního monitoringu, nákladák, terén. Jo, a dostaneme zavěšení, což je úplná pecka. Pardon, jsem to odjel, co nechtěl. Vyber si misi, dáme si teda... Asi tady už tak nějak mám nějakou představu, že jo? Takže pojedeme asi tady s naším tuzíkem Akteonem, dáme si do inventáře. Tohle to musíme tady do těch bočnic, do bočnic bych si dal i trošku palivo a součástek, člověk nikdy neví. Dáme tam kotvu a jeden zvedá, kdyby náhodou se něco pokazilo. Tak, tady to jsem si myslím dal všechno jako tak nějak na max. Na max teda znamená v praxi, že bych měl mít nějak standardní prodloužení, ano, koupený, všechno mám vylepšený. Líp to udělat nemůžu. Hydrologa. Zase toho Alvára. Alvára vememe. Alvára byl dobrý. No, můžeme začít. Máme teda zdán 12, platba je docela velká, takže očekávám, že vodnatý terén kvůli tomu hydrolog. A my pokračujeme. Nasadíme se tady nahoře. A uvidíme. Oni se nám objevili už další výpravy tam nově, ale tam se ještě nemůžeme dostat z jakýchsi důvodů, protože nemáme ještě otevřený. No to je nádhera, ta zase nádhera, to vypadá fakt pěkně. Dá se docela nabitou, mám plošinu, koukám. Tak, proskoumej oblast, 15%. Jako přímo tady hleď už? Aha! Takovou dálku, jako vážně. Tak proč mě nasadili sem? Tak jsem se měl nasadit přece sem, ne? Do východní stanice. No, to je o moc lepší. A oni jsou tu ještě jako v zakázky, jsem taky pochopil, takže to tady můžeš navolit, to jsou prostě ty vedlejší questy. Nelegální kácení, za to dostaneš 7000 a tak, ty, my jedeme furt striktně po těch hlavních linkách, což určitě není špatný na jednu stranu. Na druhou stranu, tady by to chtělo asi vyjet semhle, a tady už si myslím, že bych někde mohl začít. Potřeba najít jako doprostřed, no, a tady se takhle vyškrábeš. Že bych se vyškrábal tady na ten kopec a odsaď to proskoumal. Jsem si ale asi nevzal úplně dobré vozítko teda. Či? To asi nedáš neřáde, ty budu to asi... To je moc. To fakt není jiná cesta, počkej. Dron. Tudy to objedu, to já vím. Tamhle ten kráter, o tom taky vím. Tady to není šance. To by byla šance jedině tamhle z té strany. Ty koksolej, tak jako. To je blbost, to je sebevražda. To je sebevražda. Ale z té jiné strany, no tady bych pak musel teda jedině tudy, no to vůbec z téhle tý strany. Podél té skály, asi by to taky šlo. Vybavení mám, není se asi čeho bát. No, jestli nepojedeš tomu kraji neřády, tak tady hrozí první převrácení. Ty kokso nad tím, tady já nevím, jestli je to dobrý nápad jednat touhle roklinou. A je to tady, a je to tady, je to tady, vážení můj milí. Neřád se převrátil. Ale tam to bylo tak jako nakloněný, tam si to vyloženě říkalo. No, no tak vyzkoušme kotvu, hele, dáme inventář, dáme
nelze použít vrátit to, lze použít pouze tehdy, pokud je auto převrácené. A teď jako nejsem? Já nejsem, já ještě jsem, já žiju. OK. Yes. Dobrý. Trošku jsem panikařil, no. Tady mě teda, tady bych mohl asi zůstat možná dole, zase nemusím soukat nahoru, co? Ono přece jenom, když jsem jede s tím Donem, je to takový trošku, ten tuzík je trošku. Ale jo, pohodě. No, nemá kam utíct, když máš to vybavení, prostě zkrátka. Pojď, krabej. Tam mě trošku to, že jak jsi byl z toho kopce, že to vyloženě pak, že to sjel jak papír skoro, jako tam nebyl skoro žádný. No, já jsem teď tady a já potřebuji se dostat podél té skály. Úplně jednoduše. Limassol až nikam sem ideálně. To pak asi možná měl zjít toho scoutat, jo. Tam psali terén od natí, no, že si máš jako vybrat. No. Tak jsem zvolil tohle, s tím jsem jeden nejlíp. A hlavně vím, že když se dostanu do potíží, mám nějakou sílu, no. A jsem schopný něco trošku jako ze sebe vymáčknout. Jak říkám, tuhle mi si hodně peněz, takže už se mi odkrylo 19%. To znamená, že jedu dobře. Jdeš úplně nádherně. Tady potřebuji sil takhle, krásně a rovně, a teď rovnej a plnej. Dobře jedeš. Fakt jedeš dobře, chválím. Měl jsem tam držkopád, ale tady nahoru podjel toho borovičkového lesíčka. To je úplná lahůdka, ty brďo. Úplná lahůdka. Oh, tady jsou zase další ty totemské, ty. Totemské ukazatele, cest. Ale spíš předpokládám, že už to moc ukazatele cest nejsou. Jsou spíš, to tě svede na cestí, doslova do písmene. Začíná se pršet, nebo se mi to zdá, to pršení, ale ještě nevím, odmile jsme nezjistili, jestli to má vliv na naše řidičské umění. Co když tady teď už dám toho drona, nebude to stačit? Už mám 29%, to jsem ještě drona ani nevypustil. Ale jdem na to. 31, tady je možná nějaký cíl, koukneme na to. Tamhle určitě něco svítí. 40, tady máme signál, špatný signál, stůj, to je darebák. 49, vidíte tu něco, já jsem slepý jak patronát, jo. Tady nemůže být špatný signál přeci. Tady jsou já. Tak dron je cool, že ti ukazuje fakt ty triggery, no, tam to bude chtít tamhle ještě dál se dostat k lepšímu průzkumu. Nebo ideálně jak ukazuje vždycky ten trigger, no, tady je 57. To je stále ještě málo, počítám, že nějaký 3-4% dám, ale... To je málo. 60, no, 63. Málo. Tady to přítmí. Ono se možná, no, tak asi. Jo, tamhle je ta panoramatická skála, o který máme reportáže. No, pro koho toto je točený tady ty záběry? Doufám, že to je špatný signál, že to pak vystříhnu, že to tam nebude. V tom dokumentu. Že neřádzel moc nad oblast a měl 90% a málem mu došel signál, člověče, toto ne. To je tady zadutý hory někde. Říkáte jako nějaká sopka nebo... Co to je za karpatské místo, to je nějaké známé? No tamhle to vidím, nejsem slepý. A procenta nám nepřibývají. To mi zase chybí 3% a hledej je tady. Možná si tady vpravo. On musí fakt vůbec vyloženě tu. Až přes ten Už to konečně něco ukázalo. Nainstaluj systém vodního monitoringu, a oskenuj první oblast močálu hloubko pomocí hloubkoměru. Takže nainstaluj systém vodního monitoringu, ten jsem si teda vzal. Ten předpokládám.
Přírodní rovnováha, přírodní rovnováha, to bude někde jako tady, teda budu muset věc projet tu. Projet tenhle speciálek, ok. Posuneme si čas. Tady mám jako lavínu. To je zásoby, jo, to se musím dovíst, prosím, pěkně. Tvé náhradní součástky? Doručím, podrož. Náhradní díly. Ha! Tak to potom, jo. A co mi zmizlo teda z inventáře, nebo odkud to zmizlo z těch bočnic? To se, počkej, to je inventář. Zařízení. Jak se podívám teď na ten tabulátor? Ne. Levý ctrl taky ne, levý shift. Teď nevím teda, jak se podívám vlastně co vezu. A myslím si, že jsem to dal z těch svých zásob, jestli se nepletu. Tak, tady to je takový terén. Jsem nepoužil hloubkoměr, poprvé jedu teda odvážně, doufám, že mi to nevypeče. Ne, jdeš dobře. Jedeš dobře, kamaráde. Objeveno místo s vylepšením, nekecej, získal vylepšení, pojď. Motor, starý motor scoutu inspirovaný armádou, nedostupné pro toto auto, ale zobrazí se znám auto, hned na to chci, Khan, na maršála. Takže první našeho zíklu, který chci objednat a koupit, je Khan maršál s lepším motorem. Klid. A tady je co, to jsou most, tady se bude stavět, ale já potřebuji se dostat někam víceméně tamhle. No. A to už jedu na blind. Jak to, že oni nemají zrezervovanou, zmapovanou tu rezervaci, to vykládají holubům tohle. Prvně, že bychom nevěděli, a tady to vypadá jako celkem safe cesta. Tu vidíš, to je dálnica. To je dálnica. No ale prr. Jáj, močál jako blázen, tak tady je to jasný, jsi z domočálu. Hloubkoměry a jdem. Není co řešit podél pobřeží, to nemá absolutně smysl. A lipečky. Pojď, to je pěkná džungle, tady se mi líbí, tato džungle se mi páčí. No čo, večer jsem se zaškobr hned na první té, jo. Tlak v pneumatikách, nevrát zapomínáš na tlak v pneumatikách. Teď to sleduj. Ještě dám malou tu a čum. Jo, no, zapomínám, že hraju SnowRunner. Ne Forzu. Najednou jak to jde, hele. Úplně krásně, jak si jede. Nízký tlak v pneumatikách. Za tohle, teď to zvýšíme zase o jedna. Necháme si to takhle v tom terénu trošku. No, my teď bychom měli každopádně co? Použít drona nebo daleko? Ani jedno zatím. Ale minimálně ten hloubkoměr bych asi měl. No. Tak počkej, takže bude to v hloubkoměru. Kokso, tamhle je to červený jak blázen. Tak tam ne. Co tady? Tady by to mohlo fungovat, či? Tady to bude fungovat. No ale za to, že to je zelený, ty brďo. Ale úplně nádherně jsem se dostal z močálu. A už jsme tu, klasický SnowRunner. Klasika SnowRunner. Tak co, vyjedeš to nebo ne? Měl bys.
Pojď pěkně, pojď. Podívej se ty nápravy. Podívej se na ně. Bombica. Naprostá špička. Tak, tady mám co teda? Spustit sken? Aj, najdi všechny potřebné podvodní objekty, takže vyberi skenovací body. Ty kokso, tohle vždycky jakoby. Tady něco vidím. Úspěšný sken. Počkej, to už je úspěšný. OK, sorry, já jsem. Jsem si říkal, co tam ještě máme kouledat. Dobrý, tak to bylo první. Teď máme teda na pořadu dne. Přírodní rovnováha přírody, takže bych vzal tady to. Přímo přede mnou, to je ale nakrátko. No, tam už je to problém, ta žlutá už je docela problém. Takže počkej, takže ale tak jako teoreticky tady není kde. Co je za tou žlutou? Furt žlutá. Žlutá je problém. Není to teda červená, pravda. Tady bys to měl zvládnout přes naprosto... Naprosto v klidu jsem chtěl říct a s odhodláním sobě vlastním. Tady je to bombica, to vidím odsaď. Tady je to bombica, ukáž to, víš. Nenechal jsem se nachytat. Zase pojď, diferenciál. Úplně nádherně, ty brně. Tak, tady to risknu, tady to vidím, že to je černý, to je v pohodě. Akorát tady to bude možná trošku chtít. To buď obět zpátky, no, přesně, tamhle to všude červený, tam se utopím jak blázen. Takže obět tenhle ten ostrůvek, ten je úplně báječný, ten sken, jinak samozřejmě zůstává i ta olejová skvrna, což je taky super. Čtením terénu, ty brdějou, úplně zkušeně. Tady bychom měli teda vyskenovat další část toho vybavení podvodního. Není všechny podvodní objekty. A nic. Mysnul jsem. Podvodní objekty, to vidíte nějak, co je tady? Už to vidím. Ha! Dobře. Ale ještě něco musím najít, to oprčit. Tak tohle? Našel jsem vázu. Vůbec jsem ji neviděl. Úplně náhodně jsem kliknul. Váza. OK. Tak, pane maestro, kudy teď? My máme tady poslední část těch močálů, nainstalovat ten. Tady bych to měl vzít asi rovně a tady podle mě jediný logický místo se nabízí tamhle. Ty koky, zvládneme to! No, karamba, Zarek mi malem vyhodil. No vzhledem tomu, že občkej, tady vidím ty stromy, tady by to možná šlo, jak jsou popadané, tamhle asi to bude spíš zavánět nějakou pastičkou, podívej se, tady je krásný, ačkoliv to nevypadá, tak tady je krásný terén. Sice tady už zase končí, ale tady možná by to šlo, hele, popravu, ani nepotřebuji sken. Možná. Ani jednou mi to nenapsalo příliš hluboká voda nebo něco takového. Myslím teda, nebo jo, možná na začátku. Podle mě ne, ale úplně předpisově jsem měl. Tak, dovez zásoby. OK, systém vodního monitoringu. Získej odměny. Já děkuji na velitelství a pokračuji. Máme sklus. No tak to už je vlastně jediná mise, která mi teď zbývá. Říkám to dobře, spící sopky to nejsou. Horské labirinty. Horské labirinty. Vítr aktivit, jo. Kokso, on mi to takhle háže jako na přeskáčku, jo. Zkoumali jsme záplavový potenciál našich řek kvůli plánované stavbě přehrady. Se furt jako bavíme o té přehradě, já jsem tam vlastně instaloval ten senzor. A objevili jsme konzistentní dír, který podle nás řekou proudí. Potřebuje někoho, kdo by určil, kde se nachází otok, což nám pomůže si jak přesně tudy teče voda. Systém vodního monitoringu, opět potřebuješ teda terénní nákladák, to samý, přesun na jinou mapu a vzdálenost je větší. Cena je teda zase obrovská a měl bych tam najít možná nějaké vylepšení. Jsem se nepodíval, ale nevadí. Tak já beru zase tuza. Myslím si, že bychom to s ním mohli docela zvládnout. 35 000. Myslím si, že asi jo.
Inventář si dám stejný, jako jsem měl, čili kotvičky, které zatím nepoužívám, a systém monitoringu na bočnice plus palivo. Součástky nepotřebuju. Vylepšený to mám na max, dám si hydrologa, abych co nejvíc ušetřil. Edwarda, vyřešeno, nasadit. Mám všecko? Jo, počkej, já potřebuji dva systémy monitoringu, pardon. Už je to lepší? Tam nevím, na co jsem si vzal ty filmové záběry sice, ale to nevadí. Tak, a cože, kde to mám, kde to svítí? Abych věděl, kde se mám nasadit, zase to nevím. Tak dám zahájit výpravu podle toho, kde mi to vždycky nabídne teda. Tak, když si dám M-ko. Mám tady furt ještě tu. Takže ono se ta mapa, ta zkrátka to menu, ono to zkresluje. Ono se sice dostaneš do toho velitelství, ale seš furt jakoby na té mapě, no. Mapa, teď bylo vidět, že mi nezmizela ani značka nic, že jo, takže asi jako chápu. Nainstaluji u víru systém vodního monitoringu horské labyrinty. Vstupní brána do horských labyrintů, aha. Takže tam já musím se dostat do horských labyrintů, si odevřít tu. No tak počkej, takže to jsme zase tam, kde jsme byli, takže to já navrhuji polní operační základnu se přesunout. Já ještě na otevřenou? Zdarma, ha, tady bylo nejvíc, tady to bylo nejvíc cool, tady jsem vlastně nechtěně koupil tu zprávu. To už tak bývá prostě. No dobrá, takže já si teď musím najít cestu do labirintu. A vzhledem tomu, že tady jsem v této užlabině a kotlině, tak mi to připadá jako kdyby jediná cesta. Ty kukso. Uf, neměl jsem si vzít skauta na tohle. To mi přijde jako hodně drsný tohle. To mi přijde hodně drsný, no. Tohle už bude jako docela dobrý. Tady teda bych mohl kolem té vody. Za mě jednoznačně. Tady to bude strmý jako bejk, Tejhle cestě nevěřím ani za mák. Ale tady už to pak jako vypadá, že tady bych to podle mě projel s největší noblesou. Tady pak bych dal monitoring Drozda nebo drona. Pak je druhá možnost. Jet až tady takhle dozadu. Vysápat se tam tudy. A vůbec takhle přes ten hořešek, a to si myslím, že je taková cesta. Já zvolím tuto. Pak ještě prostředek mě napad. Ten taky nevypadá vůbec špatně, ale tady se bojím těch sám. Tam je otázka toho převít, no tohle jsem si teda vybral možná hodně. Těžký kalibr. Stanu se z té základny jinak, než že bych to objížděl třeba takhle. Tam bych totiž potřeboval po tom brodu, no, jestli se nepletu. A nechce se mi to úplně objíždět. Myslím si, že na to mám kapacitu. A to je ale škoda toho poškození. Zbytečné. A nicméně, cajk. Kdyby mi šéf asi dal, ty brďo. No, za dne to vypadá hezky, ostřejší obraz. Já mám s sebou co, naftu mám s sebou všechno, že jedu očetřit není. Praskej, plnej. Kotvy a žeň nás do labirintu. Do nové oblasti. No. Hele, je to brod, takže by tady neměl to být jako podle mě. Ale ono je to víc brod, tamhle koukám v této části. No, pěkně jsem mu teď nandal po pobřeží. Nerosekej to ty brody s tím, jak se scoutem. A on to scout skutečně. Tohle je scout od jak živa, to není nákladní vozidlo. To mě nikdo nepřesvědčí, bohužel. Ale my praskáme levá blinker. Tlak v pneumatikách může být, neřáde sniž. Sniž, říkám sniž téčkem, sniž, potvrď. Děkuji. Já jsem dal naviják, že jo, nebo něco takového. Nebo do čeho jsem tam vrazil? Do kmene, stromu. Bože, to byl nějaký šutr, co to tam je. No já jsem právě myslel, že já ne, já jsem asi měl přes ty vodopády, víš, až za ním jsem.
Nevím, kam se tady chci jako prosmíknout. Proto jsi naznačil tu cestu. A ne proto, abys tady dělal skopičiny. No, tak teď jako děkuji. To jsou teda jako slušně. Tady je dobrý použít i ty kotvičky. Protože ty kameny tě úplně nebudou chtít pouštět nikdy. Neznám, jakým si ještě poradíš, no ale. Pojď. Nice. Krasavec, umí ty proti nápravě pracovat, to je nádhera. Nádhera. No nicméně k labirintu ještě nepískej, to bylo k labirintu cesta dlouhá. Čífe. Zdaj jsem říkal v oběc jednoznačně to jezero. Jestli se to tak dá nazvat. Zatím se teda prosmíkám velice zatečně. Tady větvička, ano. Nezničitelná, čekal jsem. Nicméně nic, s čím bych si neporadil. Šup, oběc. No, nebude vůbec lehký tohle. Ne. Tady to být kolem. Neper se s kamenem, ten jednoznačně by vyhrál, jednoznačně. Tady si tam malinko, tlak jsem si snížil, ne, v pneumatičkách, jo. Tak, a dobrý, tam to bylo taky otevřenější. Pokud vyloženě nezazmatkuju. Zase nenaprosmíkám lesem, no. Zavadí za ty bočnice, za cokoliv, ach jaký jsi byl. Pak se z toho motáš týden. Tady zatím cesta jako dobrá za mě. Wow, tak tohle je docela podpásovka teda. Ale hej. Zkusím to oběc. A tohle je těžká podpásovka, oni ti sem hodí kmen, ty bro. Přímo doprostřed. To není nějak otlačit? Bez tak ne. Jo, jde. Jde. Teď když souvnu, ne, tak se položí, nepoložil se. Ty kokso, takhle mě tady vypít s kmenem? Jako vážně? Tak to je hustý. Ha! Normálně přes cestu kmene já dál nemůžu, tak to se mi za celou kariéru ve Snowrunneru nestalo teda. Tak to jsem zabitej. Já nemůžu, protože tam je strom. A tady nemůžu, protože... Těžko říct. No, takže jinudy, tady kolem řízek. Já bych to mohl prodat navijákem, přemýšlel jsem o tom, na sílu. Ale... Co si říkám, ty brně? Já musím nějak, já se vůbec nevyznám teď. Už to se začíná, bych třeba spíš doleva, ale... Ale pojedu teda doleva, hej. Dej si tam tu malou řadu. Popijem tenhle shooter. Pokud zase se na tom teda nepřevrátím. Ten se nelíbí, že to jako sjíždí, když by teoreticky nemělo, jo? Tady neříkám, že jsem na rovině, ale... Já, v pohodě. Nesmíš ho rozhoupat, to je taky první věc. To pracuje nádherně, ty budu, podívej se. To je lahůdka úplně. No, nechci machrovat. Možná nejtěžší úsek, tady jsem se bál, že to bude strmý a tady nahoře, pokud to nebude mít teda 2 metry na šířku ta cesta. Tak to mi mělo dovíc až k labirintu, čověče. Kaš, já takhle jako opatrně důvěřuji, ale prověřuji. Takže jo. Pojď plnej už. Pojď plnej a hned mu narve. 5. Takže jo. Počkej. Tady jsou zase ukazatele tady těch prastarých indiánů, kterým už přestávám věřit. Ale jo, tady to vypadá, že to je úplně přesně ta cesta, kterou... jsem jako by si představoval, ano. Ano, ale co je tamhle to? Počkej, zase nechvátej, využijem ty možnosti. Co bysme, kam bysme chvátali, tamhle něco je? Jaký to? Stanoviště nebo tábor? Zjistí mi to tu značku, když tomu dojdu? Kolik mám vzdálenost? 50 metrů? Hele, byl by jen cíl. Super. To je sice super, ale čekaj, jak to funguje ten dalekohled? Musím se podívat tady nějak jako trošku před sebe, rozumně.
Teď přemýšlím, po skále, která je tvrdá, nebo si tamhle a vůbec to podle té travičky, po skále. Už jsem se možná rozhodl pozdě, A... Ty kokso. Naviják. Ale jak, že jo, to je, to jsem tam teda fakt blbý. No, teď už je to, teď už jdu. Pojď, dostaň se. Dobře to děláš, nedávno, dobře to děláš. Dobře to děláš, je vidět, že ty leta v tom snowrunneru nebyly úplně marný. No. To je jako docela slušný terén, na tuza. Ne nějak, počkej, jste. V ne nějak jako obdivuhodný výbavě. V podstatě v základu by se dalo říct. Celkem slušný pán. Jak si jede? Jak kdyby se tady nic nedělo? V této oblasti, počkej, já si zase s dovolením vyjmu mapicu. Jo, tohle jsem objevil a ten tunel... by měl být jako někde zde, jo. Play. Jako k tomu tunelu prostě jedu. Zas to není divoč úplně. Tady potřeba někde pod tu skálu jezevčí, já nemůžu jezt po té cestě, to mě dostane sem, já se musím dostat kokso jakoby semhle. Aj, počkej, čas. Ještě. Já potřebuji jet jako tudy. Ono to má, vidíš to, ono to je rozdělený tím, to je docela pěkně blbě rozdělený, jako sorry. Uf. Ale tudy se tam asi neřáde fakt neprospěš. Snížený tlak v pneumatikách, to všechno souhlasí furt. Yes. Jak se tam schoval tu mzík do křovíčka. Auá, ale dostanu asi nebude bonus za to, no. No, tady je to podle mě daleko bezpečnější, nebo ještě tam, no možná. Tak, menší fopa, nebo fopa, no. Cestu hledám. Myslím si, že už jsem ji našel. Pecka. Nádhera, boom. Bum, hele, jak sedí ty brďo. Teď si tam dám zase na prostředek. Tady přejedeme kráter a myslím, že jsem v červí díře. V labirintí díře, nebo jestli ne. A... kokso, ale dávám urány, nešetřím ho, no, tuzíka. No, tak. Je to průzkumný scout, musí najít oblast červí díry nebo labirintí díry. Horské labirinty, tak. Přesun na horské labirinty. Jdeme na to. Horské lesy, aha, je udělené velkou propastí, kterou protéká řeka. Tato oblast byla aktivní pro velkou korporaci, která zde chce budovat přehradu, což může mít negativní dopad na celý region. Toto je součást regionu Karpaty. Kouso, tady to vypadá taky dobře. Máš problém s obtížným terénem, zkus snížit tlak v pneumatikách. Dělám to neustále a pomáhá to. No teď jsem teda kde, když se podíváme na mapicu? To tady to vypadá pěkně taky, co? Když se podíváme sem, tak tady bych, to je úplně jako ženová. Takže ono to fakt má víc těch oblastí, ty prdo. Hustý. Tak my jedeme teda systém vodního monitoringu, jo, na instaluji, ok. Na tohle je úplně už nějaká divočina, ne, ty prdo. Ty koky. Tak, teď jsem bez bonusu a bez práce. Ty koko, viděl jsi to? Ale já mám to, ne? Tlak v pneumatikách vysoký, to nevím, proč mi to přesunulo. Jsem chtěl dát střední, abych to trošku podhustil, abych mohl lítat. Tam nevím, kam jsem jel. Au, ale to byla rána. Palivo už mám na půlce. A myslím si, že jako asi by mě to nemělo limitovat.
Možná pařez tam byl, něco tam muselo být, to baránek sdílat, ty brdy, viděli jste to? Ale pneumatik už zase červený. Myslím si, že to bych měl přejet, ne, tady to easy. Tak se ukaž tam. No tady to je pěkná mapica zatím, ty rozlehlý pláně, divočina. Podívej, jak to valí, musím si zničit pneumatiky všechno. Tak. Pozor, pařez, pozor. Co to bylo? To bylo po dýně, ne? Nebo co? Easy? Ne. Dvě tam byly, ne? Jsme měli do víc. Jo, to je ten vír, jak mi říkali, že tady, jo, to je ustý, to je ustý. Jsem si vůbec nevšiml, vždycky jedu a čumím, ty, vůbec si nevšimám, že... Proskoumej oblast, 3%, tady po levici mé. Nemám problém s tím. Tady je potom jediná šance za mě zkusit teda vrátit se na ten bod. Ale skenovat to znovu pořádně, ale jako říkám, no tohle je celkem nešvar, už jsem to tušil při prvním skenu. Možný, že třeba to bude jenom můj problém. Ostatní se s tím budou prát statečně, ale já už při prvním skenování tušil, že tady to bude prostě problém. Protože zkrátka, hele, najdu doprostřed, dám teda drona a zkusím zmapovat víceméně teď tuhle tu zadní část pro jistotu. No, jestli, protože tam záleží asi na každém procentu, nevím, těžko říct, no, takže já pojedu teď. Jediná možnost, já jsem se soustředil spíš víc na ten sever. Ale podívej se, jo, tady zase jako taky to moc možností člověče jako ne úplně dává, jestli třeba jako níž musím trošku taky letět. Trošku to jako prověřit malinko. Ale tak to by nemělo být prostě problém zkrátka, 76% furt jako stejný, no to se nehne. To se nehne zkrátka. Tady jsem bezradný. Jsem teď už vím, že je to na 70 metrů ten dron, respektive 80. A podívej se, tady prostě já nevím, kam to mám poskenovat, jo. Jako podívat se do těch lesů ještě můžu takhle. Co tak objíždím, ty brďo. Do lesů koukám. Do skal koukám. Všude mám špatný signál teda. To respektuji. No všude koukám zkrátka, kam se dá. Tak mi řekni, kde těch 24% mám. No, udělal jsem 80, wow. Vyrazit úkol. Fotka na památku, tenhle potok vypadá tak úžasně a majestátně, pojďme si ho vyfotit. Krása těch pohledů je uchvatná, že ano? OK. Udělej druhou fotku pod tůčku, udělej první fotku pod tůčku. A jak se dělej fotky pod tůčku, ty brdio. Pod tůček jsem ještě nefotil, pravda. Ale já bych si poprosil teda udělat lepší časový ten na to. Jsou dále dole teda, pode mnou. Jo. Se fotka na památku. Proskoumej oblast, no. No tak je možný, že třeba když tady vejš, ono to ukazuje, hele a není tady ten šedý opar, není to to, co jsem neproskoumal teda ve finále? Je to možný, takže mi zbývá ten jich a tady ten okraj. Jo, takže ta mapa to ukazuje podle mě. To je ono, to by odpovídalo i těm 20%. Takže já zajdu po tůčku, ale schválně, uvidíme, dobrý. Zajdu po tůčku. Takže to přece není možné, aby ti to neukazovalo, lidi na to se nemůže spolehnout, pak se jak říkám, někde zasekneš na rohlíky, tyjo. Vzpomenej si, že máš hlad, půjdeš si dělat večeři a co pak víš, kde jsi skenoval naposled. Někdo zavolá, že jo, chápeme se. Nic jsem udělal aspoň vedlejšáky, protože jsem to tady rozdemoloval, tak těch 600 bych aspoň rád si viděl zpátky tady někde, jestli je tu ta možnost spustit sken. Wow. A můžu nějak s tou, nemůžu, musím vyloženě potůček. Zkažený záběr. Špatný zoom, požadovaný objekt není záběr. A který objekt mám dostat do záběru? Ohnisko.
Aha, tak ty musíš to, jasně, takže musí to je všechno zeleným, jak zoom, tak teď mám krásný obrázek, prý podle. Od Expedition NIC, říčka. Okay. Tak teď jsem pořídil teprve dokonalou fotku. Nádhera. Nádhera, ty brďo, co víc si přát. Pořídit druhou. Tak jo. By mě druhá fotka nestála život, ty brďo. No, musím říct, že tady ty mise už teda jsou trošku ostřejší, ale je to působeno hodně tím, že nevím, co mám dělat. Taky hodně tím, že jedu v řece, což asi není úplně ideální stav a tak potřebuji trošku ty pneumatiky malinko. Ten je tak hluboký, přece ten nesmysl. Co mě tady drží? Prout. Jsem potřeba natočit úplně nádherně, mi to sedí, ty brďo, jak... No teď zkusím schválit ten průzkum, ty... No počkej, ne, já nejdřív dám ty fotky. Teď tady bych potřeba se dostat na druhou stranu, no to by asi taky neměl být problém. Zatím docela ozdolávám jako... Ježiš, strom, ne. Tohle je blbý. To jsem měl spíš možná tamhle dole. Pod tím, Takže teď je pozdě už docela, frajere. Ne, nesjíždě nikam, počkej, to vyřešíme spolu. Tak, úplně super, tyjo, super. Ha, umí, šikovnej, teď se tady otočíme na pětníku, tak říkajíc. Na pětníku. Tak nevím, že vypadá pětník. Teď budeme hledat druhou fotku. A což je mimo hlavní quest, ale tak... Aby jsme si tady to nespříjemnili focením krásné přírody, ale dal jsem mu dneska napít, no to díkuji. No ale zase druhým dechem musím uznat, že teda odvez kus poctivý práce. A co hledám teď? Furt říčku, jo? OK. No to jsem určitě nemáčka. Takhle ošklivě, jo. Fuj, je to úplně rozmazaný. Co to je za fotku? Jaj. Fotka na pomátku, odměna 600, já ti děkuji, ale já jsem chtěl, nebo my tady máme úplně jiný cíl, to je pro zkoumat tu oblast, já svoje teď vyzkouším, hele, 87, protože jsem to projel, tak fuj. Teď jsem si oddych, protože už to začínalo být moje noční můra tady to. To znamená, že by se měl jenom skrouhnout tu oblast tady kolem a měl by to být vyřešený za mě. Ještě takhle podél toho pobřeží. Ono to ale nějak neodečítá, buď je to rozbitý. Ale podle toho, že se nám ty procenta zvýšily, tak 100%. 100% to je ono. Nad tím vodopádem. No, mám 89, když se podívám na tu mapicu. Mám tu ještě něco šedýho, tady ten okraj, to jo, ten okraj přímo tady naproti mě. To by mělo být fakt poslední procenta. Šup, ale já se tam asi dostanu se tam takhle? To je asi blbý tohle. To asi budu muset trošku zajet blíž, zase na druhý břeh. Podle mě to tak zase 4% přidá. To jsem přesně tušil, no, ale je to málo furt. Já potřebuji ještě tam dál se dostat. A tady mi chybí ještě taky tenhle ten kousek. No, teď už jsem se v tom začínal trošku vyznávat. To znamená, ty bych měl jít zase nahoru, jinak to neudělám. No. Prčic práce motorocká. A že to nahoru nebyla nejlepší cesta zrovna. Ty jo, taky docela problém koukám poprý s naftou, to je taky docela zajímavé zjištění. Neví co to bylo, ale mám kanistry sebou. Přesně. Tak bys to dal s tím hřiškem, já bych to nejradši zkusil, ale... Jako už se zase bojím, že jsem moc dobrodruh.
Ale dobrý. Když to neskazím, co se z toho právě teď? To tady potom kraj by to teoreticky měl být. A to jsou vyloženě hazardní hry, které ve SnowRunneru se většinou nevyplácely. Pneumatiky. No tady koukám, že možná jsem objevil. Tady nemá žádnou možnost jako nějakého panoramatického focení, když podívej se na tuhle tu fotku, nebyla by na ozaj. Ale já nemám prostě nic zařízení. Průzkum dalekohle, žádný foťák nevidím a z toho inventáře, když vemu, tak taky nic zařízení. Nemám nic. A tady fotorežim žádný není. Ale naozaj velká škoda. A takhle to taky není. Takhle to taky vůbec není špatný, člověče, pěkný záběr. Pěkný záběr. Co, dobře tohle řeším. Dobře to řeším. Nevím, jestli to dělají zkušenosti, talent, náhoda, to vám teď neřeknu, ale... Kokso... Jedu jak pán, tyjo, jak pán. Tady jsem to krásně objel, ten hřišek, myslel jsem si, že to bude daleko těžší. Nic pro zkušeného šofíra, teď se akorát chci podívat, jestli jsem schopný. Jo, to už jsem schopný dát. Tu oblast. No, 97%, jako teda, ale jako říkám, znovu to opakuju a budu, je to nešťastný, teda fakt nešťastný. No tak, ale teď už pro boha živýho, 20.000. pokus, obě zajímavá místa, jdu na to. Hlavně mi to odsvakne, jakože už je to hotový, ty bylo 99, už se to chytá, no konečně. No je to podle té mapy, no. Najít druhý podvodní zdroj pomocí hloubkoměru. Uf, ty kokso, no vidíš, už jsem tam byl, už tam jedu znova, ale vím kudy, takže. No, tady jsem se malinko zapotil, jeden vedlejšáček, ještě jsem si vzal tu naftu, asi moc se ubrát nechci, že jo, říkal jsem vždycky, že škoda peněz, ale podívej se. Úplně jsem jistý, že je tady brod. Nechci teda jako strašit zase takhle ke konci, ale vypadá to, že by měli spíš tady, no tam je to moc červený. Tady přes tu žlutou. Nemusíš, když si odtáhneš brzdu, bude to samo. Tak, tady je žlutá, ale ta by mě neměla ohrozit. Tam už se vlastně dostaneme naprosto v klidu. Tak, postavíme sonar, my se kompletní, ale byl to už takový trošku, nebo zádrhel, no. Jak se tohle jmenuje? Terén byl zrádný, to teda musím říct, že uznat sportovní. Počkej, ještě nemáme oskenováno. Podvodní objekty. Zase ty podvodní objekty, tady přece žádný. Ani prd. Tak tady. Ty musíš totiž ho celý oskenovat, jako ten jeden. Celý ten zdroj. Kapíš to. A systém vodního monitoringu nainstalovat, ale to kuksoš takovou dálku zase, jo, už jsem si myslel, jak mám vyhráno, čověče. Systém vodního monitoringu, myslíš, že bude na pravém břehu? Asi jo, viď. No ale tak já, vzhledem k tomu, že... Počkej, dáme si naftu. No, nafty už taky nemám, kdo ví kolik, ty koky. Zvládnem si tuto misi náročnou. Těžká mise, oni tam psali teda hodně kilometrů, pravda, ale... Čekal jsem to, ještě taky maraz. Pojedu po pobřeží, zatím se to jevilo jako bezpečná cesta. Až na to, že jsem demoloval auto, tak jsem byl celkem v klidu.
Teď si dám pozor na tu demolici, tak bych mohl i tam dojet, člověče. Tady to jen po, ale to bude, já nevím, no, pravou uprostřed. A no, tak musíš jet. Ty kokso. No. Tak to mi řekni, pneumatiky, tlak, potvrdit a jdem. Terén. Fakt těžký terén. Ale zvládnu to, maximálně dojde palivo, no. Což je problém, ale... Já když si vypnu náhony. Kolik tak jako ještě slušně může zbývat kilometrů slušnému člověku? Prděl, těch hran, co jsem mu dneska nazdílel. To asi nebude Nobelovka. 5 litrů, no. Možná nebude to knop. Hlavně jsi tam dělal fotky. Ne, že tady je problém, že já... To je tamhle, no. Uf, že kudy já se tam dostanu, to je otázka. Tady všude asi, podle mě, to asi nebude jako na překonání. Myslím, že už vidím brod. Číhej, to je brod jak blázen, no jo. Tady ty rostlinky, ha. Kamínky, jak tady vidíš krásně, úkol si nezobrazím. Já tady opravdu bych potřeboval co nejrychleji zdujet na ten bod. Teď sice jako úkol zajímavý, ale těsně pod hladinou zatím nesledovat. Já potřebuji ten monitoring nasadit. Krásná cesta, klasický chyták, snowrunnerovský, stačilo to jenom oběc. Teď to teda vůbec nevím, co je. Co tady děláš? Počkej, to není ne cílovka, myslím, že ne. No, tady mi to teda nevyšlo, tam nevím, co chtějí oskenovat. Když nemám... Počkej, nesmíš to teď zkazit, nesmíš. Velké grandiozní finále pro mě řáda, děkuji. Dovez to. Monitorujeme všechny teď kapacity, máme filmečky pro filmaře, takže vlastně... Odkud jsme zarobili docela slušně teď. Takže máme všechno, co potřebujeme. Pani Tadone, já vám poděkuju, no 163 poškození jsme trošku to. 214 paliva, tady to už bylo malinko těžký, ale máme fotku na památku, prodaný předmět 1350, celkově jsme zarobili 23 000, už se blížíme k novým autíčku. Dobrý, hele, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, nezapomeňte se podívat ještě na recenzi, pokud jste neviděli, a budu rád, když to budete sdílet a kanál odebírat, bude to bombica. Mějte se moc krásně, díky a těším se u dalšího pokračování. Čau.